mě propustili, protože Angel 2 mě povýšil a když jsem si dal na sebe prostě tričko paramedika, tak mi potom nějaký skurvený X-ray řekl, že to nemám na sobě co nosit. Já jsem řekl, že jsem byl povýšený Angelem 2 a on mi za to vyhodil. Já jsem řekl, že poslouchám na vyššího než já, ale mi za to vyhodil. X-ray 1. A to tričko bylo jakože napsaný v pohledné uniformě?